jasná znamení a tajemná hra čísel za dveřmi doba ledová. Svět ve zdejší jako by na vlásku teď visel, jak se v tom člověk vyznat má. Bůh má právo veta, bude konec světa, čas archy Noémovi nadešel. Sleduji zprávy všecky, dolů z půdy tahám necky, pro případ, že bych se tam nevešel. Si svýma prostředkama všema zvyšuješ šanci k přežití. Kdo na to nemá, prosí kapitána nemá o odvezení do bezpečí. A kapitán už vyplouvá. Klenecky, raketou na plný pecky, on pak vystartuje z komína. Jo.